Dali jsme brzo gola. Nevím, to tam bylo pochyby v 30. sekundě, myslím Zlatan, to tam se to odrazilo. Ten zápas celkově, když jsem ho viděl, tak jsem od první minuty viděl, že jsme vždycky takový ten půlkrok dozadu, že jsme úplně dneska neměli nejlepší nohy. Neměli jsme takový tu dynamiku a i kvalitu dneska, že jsme tolik nerozehrávali až i díky terénu samozřejmě, ale velká škoda, že dostanete gola v 86. minutě na 1-1. To je jako ten blbej čas jednoznačně. Na druhou stranu si myslím, že Teplice si tady nezasloužili prohrát upřímně, protože byli takový svěžejší dneska. Oni samozřejmě hrajou trošku jednodušší fotbal, jdou za to, hrajou dlouhý balony, mají na to typologii hráčů a potom, když jsem viděl, jak trenér Frťa rozstřídal a přišli tam ještě vyšší, tak jsem říkal, že to bude náročný ty standardky, že to musíme dneska uskákat a prostě dát do toho srdce a prostě to dneska, jak se říká, jednoduše prostě ubouchat. Bohužel gol jsme dostali, je to ligový bod, bereme ho. David bylo krásný, ale kdyby mě řekl, že za 3 zápasy budeme mít 7 bodů, tak bych to dal všema 10. Takže takhle asi takové hodnocení. Musím říct, že terén byl jako hodně složitý pro fotbal a bylo to i vidět. Děkuji trenérovi za upřímnou odpověď a Jirka Feigl se první hlásí, tak povídej. Zeptám se na to střídání, to bylo rychlý, Žál jsem do toho, protože samozřejmě jsme tam blbě reagovali několikrát, jak říkám, dlouhý balony. Bylo to vlastně, jsme to bránili z druhé strany. A dneska tak součinnost Mariho s Kisím byla slabá. Jak dřív byla lepší, tak dneska si tam vůbec nevyhověli. Oni ví, co tam jako přesně měli dělat, ale vůbec nereagovali na hráče za sebou, špatně odsouvávali, špatné reakce tam byly. A prostě já jsem se rozhodoval, bylo to 50-50, jestli dám Mariho nebo Surzu. Dali jsme Mariho. Samozřejmě dneska to nebyl úplně jeho nejlepší zápas, ale další zápas zase bude lepší a je to mladý kluk. Ale cítil jsem, že to prostě musím udělat, protože tam myslím aj z druhé strany dvakrát bránil, jo, tam to smrdilo i penaltou, takže jsem věděl, že prostě není vůbec v pohodě a kdybych ho tam nechal víc, tak bych ho akorát tím čím víc zabíjel, takže jsem do toho sáhl tak, jak jsem to cítil a myslím, že to bylo správné rozhodnutí, protože Suzy tam dneska vypadal slušně. Ještě zpám na druhou stranu, že tam byly taky problémy a dokonce i Ortiz v momentu toho hodně vysvětlovali na hlas. Co jsi jim říkal, že jsi taky hodně dával dohromady? No v kabině, protože samozřejmě tam je chyba jakoby, oni tam šli vepře, tam jsou dva útočníci plus ještě vlastně Beránek, který tam zabíhal, ale špatná reakce byla i Chluma, i komunikace celkově z obrané čtyřky, protože Chlum šel hrozně brzo, otvíral nůžky a dělal velkou díru mezi něma. Přitom jako vždycky to musíš ten míč dát do strany, až potom dostupuješ. Takže samozřejmě špatná reakce, ale dneska i Horty nevypadalo dobře od začátku, protože my jsme vůbec byli jako, já jsem až překvapený nebo nadšený, že vůbec odehrál ty 3 zápasy, protože on před prvním zápasem měl problémy se svalem nebo se zadkem, tahal ho celá noha, takže klobouk dolů, že to odehrál 3x 90 minut. Ale říkám, ta součinnost dneska prostě byla vidět, že prostě tam není dobře a celý ten tým to odpracoval, ale říkám, dneska jsem viděl, že prostě ta naše hra tam nebyla. Jako, a viděl jsem to v 5. minutě, takže jsem říkal, dneska to prostě musíme uvochat jakým způsobem a říkám, každý bod se počítá, říkám, když dostane 86, nechci se opakovat, je to velká škoda, ale Teplice tady hráli dobře. Úplně poslední věc, to střídání, když šel Kamil s Pavlem a hřiště, říkal jsi prostě, že ta zkušenost tomuhle pomůže, tomu brání. No určitě, já jsem hlavně věděl, že Pajat drží balon, že je chytrý a jako vidíte i Chaloupek a i ostatní stopeři, prostě dneska toho strašně zase moc udržel a Pajat byl neskutečně platný s Kamilem. Jo, dneska by to bylo tak, že rozbíhat se moc nešlo kam a dneska jsme prostě viděli, že ten typ zápasu je takovej, že ten balon spíš potřebujeme zkušeně uhrát a nakonec se to potvrdilo. Pánové, jestli je další dotaz? Jestli není dotaz, ještě si... Jo, tak ten dopovídej. Mluvil jsi o té dynamice, slabší, jak se na tom projevila u vás toho anglického? Ne, skutečně, protože kluci samozřejmě hráli jako na hraně, cestovali jsme, klub nám umožnil, co si tady dřív nebylo, že prostě jsme jeli o zápas dřív, což jako dneska jako beru automatičnost v profesionálním fotbale. A klub vyhověl, hrozně nám to pomohlo, říkám, vybouchali jsme 7 bodů. Ten zápas, hlavně v Karvině, byl jako neskutečně těžký. Co se týče na tu psychickou stránku, ale i jako fyzickou a říkám, regenerace byla hrozně krátká, ale
i ta, a kluci do toho dali absolutně všechno, takže říkám, anglický týden 7 bodů a proto máme i vlastně i tu konkurenci dneska, když tam můžeme hrát jiný hráče a já už jsem snažil i poločase vlastně Kisiu dát dolů, protože to nebyl, že by to byl špatný zápas hodně vůbec, samozřejmě ty organizace asi horší, ale chtěli jsme tam dát vždycky jako tu největší, tu svěžest dneska. Ta sráka se musela v té 23. vteřině asi zvednout. Neušlo ten gol, nebo jinak? Měl jsi připravený plán na to, že takhle rychle povedete? Tak to samozřejmě ne. Nikdy se nedá připravit na to, ale já už jsem tu otázku dostal, asi nemyslím, že nám to uškodilo. Já si myslím, že prostě to bylo zaplať pánbu, protože ten gol nám pomohl k bodu, ale zase na druhou stranu říkám, jako těch vyložených šancí jsme dneska neměli moc. Možná Michal ke konci měl střelu, kde to možná mohl trefit, ale nám to tam lítalo taky docela dobře po těch standardkách od Teplic, takže říkám, bod bere. Jestli to byly všechny dotazy, já bych si dovolil ještě jednu věc. Možná jste si všimli tady nového kolegy a pokud jste sledovali na našich sociálních sítích zpravodajství ze zápasu s Karvinem, měli jsme tam v sektoru fanoušků našeho týmu jenom jednoho fanouška. Byl to pan Pepa a my jsme si ho dneska dovolili pozvat jak do Vipky, tak je také hostem na naší tiskovce, tak jenom abyste viděli, kdo je pan Pepa. Ještě jednou mu dodatečně děkujeme za to, že v Karviné nám fandil, byť byl v sektoru sám. Díky, že jste tady s námi. Akovi děkuji, že jsi přišel na tiskovku a že s námi upřímně odpovídal. Pane Pepiku, respekt obrovský.